Pánové, dostali jsme se někam do Marsu, tam jsem v životě nebyl. Oh, hele, světelný Star Trek. Teď počkej, já každý bude mít jiný kalhoty a nenajdeme se. Wolfe, skoč. Wolfe, Rable, skoč. Jo, tak mají všichni stejný kalhoty. A zkusme se držet víc u sebe, to bude pak jako lepší experience pro všechny. Lives. Wolfe, si budeš rašovat, tohle je jedna hra. Všichni jsou už jinde. Tohle je jedna hra, kde nesmíš rašovat. Marty? On tady není. Marty? Mhm. Vítej. Tohle to fakt nefunguje to... víc jak ve dvou pro koho. To je Star Wars! Robo, to je Force Awakens sedmička. Hezky se držíme u sebe, co? Právě. Vy jste kdo? Dole normálně v nějakém skladiště, to je karta. Aha. What? Prostě běž dál, Wolfidlo. Na začátku jsem. Já tež. To nechá jít dál. No protože někdo furt přepíná ty tlačítka, že jo, který přepínat nemá. Oh cool, danke. Let's go, people. Let's go, people. Tady je země koule. So dead, we may be free. Tady všude krev na těch stěnách, to je pěkné, tak Link Floor 2. Tome Duke Nukem 3D vykrát na Killing Floor 2. Dívej, NASA. Dostal jsem chod na Cornflakesy. Když jsem viděl NASA, tak jsem dostal fakt chod na Cornflakesy, to je divný. To se děje jak? To já nevím. Víš, na ten Chocapic takový, když jsem viděl to bíle, tak něco připomněl mléko a Chocapic, mňam. To je výtah. Ne, Chocapic. Ne, to je výtah. Chybí nám wafle. Ano, kde je wafle? Já nevím, kde seš wafle. Výtah bych se mohl podívat, čekaj to tabulátorem, hop. Tak, tady prej nejsou moji spoluhráči. Já chci jípnu. Tam nahoře bestie s miniganem a je to fakt jako bestie. Už není. O kurva. Paráda. Už jsem objevil. Dobrá práce, tak. Martošu. Děkuji. Tady hore je cesta dál, Rable. Já ukopal. Tady je potřeba... Já jsem našel jetpack. Oh fuck. What? Já jsem spavnul kartu nikdo nemáte? Spavnul jsem se 65 hápek. V 65 jsem se spawnul, jo. No to ne, zase tak špatně na tom. Mrtka předostla. Tady nějaká přetlaková komora, či co? Pánové, kam teď? Sedlíky. To vede dolů? Jo. Shit. Tady jsou butony, aha. No a teď zjistí kombinaci. Mám to. Asi ne, vole. Ne, zase někdo to zase zavřel, že jo? Ne. No jasně, že jo. Ne, našel jsem modrou kartu jsem našel, to je dobře. Nemáš rudou? Mám modrou. Správně. Tady to chce červenou. Jak víš, že to je správně? Protože to udělalo zvuk, vole. Aha. Zoom. No jo, ale co to otevře? Vy jste se jdou patrný ještě. Ten prostředek, ten rudej sloup uprostřed. Aha. Kurva, co mám tahle hra s tím nasraným komunismem? Počkejte, já vás vidím. No a to seš teďka tady na začátku, Wolfe, vítej. Nazdár. Tenhle sloup jsme si otevřeli. Tady můžeš plavat, běž dolů, kontrolem. Fuck. Chcípni. Já tady plavu, hoši. Oh, teď jsem otevřel něco dalšího. Mutanti, pod vodou. Hele, ale někam se dostáváme, někam se pomalu dostáváme. Hodně pomalu. Ale kurva, ale dostáváme, nestojíme na místě, to je hlavní. To je jenom pro kartu, tam musíš jít. Už jí máš? Ne? Mám červenou. Aha, tak jdeme. Počkejte, kde zase jdeme, kurva, zase jsem se ztratil. Do prdě. Chytněte, odchytněte někdo toho Wolfa. Děkuji. Prosím, kam mám jít. Tam, kde bylo to přepínací pucle. Bych potřeboval nějaký quest helper, vole. Tak znáš ten teammate view. Já mám dvě Wolfe, karty, skoč. Kde jsi mi vzal, ty vole. Rable, skoč. Jo, takže sleduju Rabla teďka. No, běžte do toho elevátoru, jak je šedej. Běžte nahoru. A teďka doprava. No. No, tam je jakoby cestička nahoru. What? Tady, hore. Rabl nepotřebuje cestičky. Hele, nej tu cestičku, není zas tak složitý. Tady, Wolfe! No. Nebo tak, no, to je jedno. Tak jo, no a? A secret place. Našel jsem shrinker. Oh, nespadni! Prdele!
Judy. Čau. Ahoj. Kurva, ty jsi mě tam nechal. Tady je raketa, vole, ve vnitřku. Nice. Oh. Kdo to dal? Já. Protože jsem rozbil inkubátor. Já jsem v inkubátoru, protože já jsem nebyl v inkubátoru jako děcko, já jsem zdravý, mladý, plodný, what the fuck, man. Já nemůžu že jedno z toho. Oh. Jo, on není friendly fire, jasný. Za to by to možná i stálo. Tak pane, vezmi inkubátor. Oh, kurva, někdo mě tady přizabil, něco mě přizabilo. Come get some, puff. To je úžasný. To je prostě videohra. To je videohra. Něco jsem mi zapnul nebo to má, jak v prdeli. To má jak v prdeli mod do Stalkera. Tak jak to tam čuje, cože? A? Tudy jsme přišli, že jo? Marty, kdy to bude dobrý? Já ani nevím, co řek. Co za spíš, vole, já ti nerozumím, co řekl. Dívej na mě, dívej na mě. Kde jste kdo? Pojďte no. Sem. Ta Marty, pojď! Bože můj. Kdo právě skáká? Všichni? Marty! Bože, nech toho nebo dostanu copyright. Tak, dokopali jsme, dotančili jsme kanka, nemůžeme jít. Tady je slečna a má problém. Je to slečna, nebezpečná, nechce mě vracet, dluhý kurva jedna, tak jdeme, vole. Nemáš na hru ty dluhy v učiní? Ty vole, ne vole, ona zebrala vole mě tady panenství, vole, druhé. To je dluh, jo? Ano. Ty jsi žádný neměl, ty jsi mutant, tak to u tebe nefunguje. No, je pravda. Ano, Marty tam furt dělá ta, vole. Pánové, kde jste, kdo? Chci rozkopat držku, vole. Uhni čupko. Jí nejdu dát prachy z nějakého důvodu, proč asi? Ach jo. Já myslím, že by s ním ani neměl moc co dělat. Pánové, tak já prachy se vždycky hodí, ne? To není pravda. Freeze thrower. Zkus se nažrat, vole, 100 dolarovek. Wolfe. Co to je, ty vole? Ano. Peníze se dají změnit za zboží. Já možná, že to je koncept, co tě není známe, ale... Počkej, jako, já ženě řekli tady prataně akorát stačí na jídlo, že mám zežrat, ale to je good. Jsem si říkal, ty pětí se pět nějak nechutnají, ty vole. Pojďte za mnou. Ahoj. Fuck, tady to není dobrý. Ty pičo. XCOM. Tady jsou vejce z Aliena. Centrální oficír Bradford. Počkej, tam je, dívej na to, jak Alien. Dívej, hop. We must destroy them. Tady bude facehugger. Piča facehugger, já jsem si toho bál jak děcko. Ty já fakt, že jo? Jeho. A to nejsiš už ani děcko. Dneska ty vajíčka už jsou vylíhnuté, tady někde budou facehuggeři, ano. Jo, jsou tady takový malý kurvy. Ty pičo kurva facehugger, já mám z toho panický strach do piče, utěkám z mapy, ale já rád jsem vás poznal. Kurva. Neboj se, Wolfe, oni ti jenom sežerou ksich. Já to tak nesnáším, vol, piče, headcrab a podobné hovna, piče, ale au, jsou u mě amofor free throw. Ne, pryč, piča. A ne, proč? Mrtko, svět není spravedlivý. Ježíš, já tam na ksichtě pomoct, kurva. Ty vole. To je věta, co normálně říkáš? Jo. Ty vole, to radši jsem jenom na ksichtě, než tady tuhle mrtku, vole. Martušu, bav se. To chci, děkuji. Ah, cool. Jste ještě u těch Aliemů? Ano, javol. Yep, a je tady spousta facehuggerů pro Wolfa. Dolež hubu. Kurva, kudy se lezlo do prdele rolu? Jo. Možná nechceš huggingovat face? Já už tady rozklopávám ty mrtky, vole, poslouchám přitom kankán, abych se cítil dobře. Víš, že ho jenom tímhle mrazíš? Víš, že ho pak ještě musíš rozkopnout?
Tudli tu. Do prdele se vším na světě. Kolik je? 10. Au. To dneska dohráme, paráda. Já si myslím, ne? Hele, jestli jako vy chcete, tak já to dneska klidně dohraju celý, má to jenom 4 kampaně. Tak já si myslím, a navíc to je krátké. A navíc to je kurevská sranda. Au! Si myslím. Tak jsem prej neviděl mine. Marty Klee, to bude dobrý. Marty, do prdele práce, chlape. What the fuck is this? Brokovnice. Pojďte za mnou dolů, pojďte dělat nějaký ten progres. Možná ti tam nepouštějí sračky, stejně tomu není jako rozumět. Jo, takže jako klídek. Ok, remove kebab. Kde jste? Prosím. Nezavíjete ty dveře, vybuzerám. Martošu, kdyby jsi tam nespíval zasranej kebab půl hodiny a nechšel tam chcát, jo? Jako slaboch. Přesně, pravý muž ještě do počítače, vola, chladit tím kapalinu. Čili zmrzlý ryby. Tož co, vole, to je nejlepší věc. Mám kartu. Aby se neplýtvalo, tak to pak musíš vypít, vole, co si myslíš? Máš tu teplý ranní džus, vole, mňam. Použiju svou kreditní kartu, abych si koupil toto CDčko. Já si na tu kreditní kartu kupuji maximálně tak peníze jak kurvy, tak jdeme. To jako sám doma, víš co, jak tam platil tou falešnou kreditkou. O, falešná kreditka, to mě něco připomíná, hej, moje TF2 kariéra. Šel chleba s máslem a potkal chleba s máslem. A řekl mu, kam jdeš? To všichni pět. Kam jdeš chleba s máslem? Chleba s máslem, řekl chlebu s máslem. Ty vole, Marty. Marty, to bude dobrý, nebo jsi to se vyspínká. A jeho chleba s máslem story, vole. Já jsem našel slot pro kartu, běžte na spawn. Tam to access je. Card, Kurva, už teď zase hraju singleplayer, já počkám na vás radši. No to bylo nejlepší, proč jinak pak budeme tady všetci pobíhat, jeden bude když snu. Když vy furt si tam zpíváte kankán, druhý tady nemluví, třetí tam hraje kebab. Kebab, kebab. Vojte, kde jste? Mám kartu. Kreditní. Fucking dubste. Pojďte, no. A pak se divíš, že nepostupuješ nikam. Pojďte, jsme tři, to stačí, jdeme. Kde jsme? Jak tři jsme stačí, kurva fix, what the fuck, bitch. Zabereme, hej ho. Plámeme přes časy a ty co nejdou, rozbijeme pěsti. Od rána do noci plýtváme výplatu. Stačí, když to zmáčkne jenom jeden člověk, jo? Marty, ty musíš víc dozadu, tebe to blokuje. To už jsem někde slyšel, že víš. Marty. Ty dveře tady dělají neslušnosti, já sám to nebudu dívat. To dělám já, Ečkem. No, tak tam zůstaň. Ty prasáku jeden. Hej, jo. Doktor prasák, vole. Kebab party. Kurva, to mě připomíná čtvrtý Metal Gear tohle. Neznám, ani jeden jsem nehrál, ještě sorry. No, hodně přicházíš, stejně jako Rable, víte Rable? Rable ještě ani nepřišel, tak mu to laskavě tady nejde, jo. Přišel Metal Gear. Na druhou stranu ti závidím, že ty hry můžeš ještě hrát poprvé. Rable, já ti nezávidím, to je poprvé, to bude masakr, ty vole. To nebude. Rabličko, tak to ne, že nebude masakr, to prostě nebude. Pana srad bys nechtěla, jako. Třeba se jí to bude právě líbit. O, Rable, mě se tak líbí, jak mě ignoruješ. Udělám ti sandwich. Pana srad bys nechtěla, jako. Rable, já jsem tvoje kněžka. Já jsem tvoje kněžka lásky. Jsou zase posraní tlačítka. Řekni mi tvoje přání, vole, jdi do hajzlu. Okej. A nezahral bys se mnou aspoň nějaké dobré hry, vole. Diablo. Půjde se spolu dívat na anime porno, okej. Cháňo, chrašu, že chudá. To bylo čínsky, dal bych si jadl. Tahle hra je tak kurevsky matoucí. To je skoro. Zpátky do elevátoru. Ale vidíš to, člověče, to aspoň nemůže tady, že ta hra je přímo čará, ty vole. Tady máš tolik možností se ztratit, vole. Tvoje osobnost je přímo čará. No to teda jo. Já jsem aspoň hetero, ne, bý, vole. Freestylo. Bicykl? Ano. Freestylo, boom, bzzz, zapnutá pračka. Amofor, pistol. Bambaleho, bambale, a tady fakt každý má svoje. Tady si každý měl svoje, to je prostě ztracený tohle. Ještě, objevil jsem nějakého bose. Freestyle. Ten Nuke, vole,
Ten Newk je strašně rasista, on tady furt říká Heil co si vole, to the king nebo co. Heil to the Hitler, baby. Já mám žlutou kartu, má někdo... Rable, dej mi kód své karty a můžeme si spolu volat na své horké lince furt, vole, klidně jako. Za 3000 na minutu, viď? Ne, tam to jim si 90 korun na minutu. To je strašné, vole. Rablovi ta minuta bude stačit. Dovolili jste se, kde má ničce? Já jsem tvůj hurvínek. Hele, tady žlutá karta! Ale ještě dvakrát to jídle dostaneš červenou. Já jsem si sebral. Já nevím, kde protože jsou nějaký trotl to zase zavřel, že jo? Vyť tady je tlačítko za ní, Rable. Vážně, cestující díra se otvírá, prosím nastupovat, ale hromadně, děkuji. Neviděl jste někdo ten slot na tu žlutou sračku? Nine. Ty jo, pojď za mnou, Marky, ztratíme se spolu. You have been in suspension for nine. Nine. Dívej, já jsem něco našel, Marty, podívej. Kdybychom se třeba snažili dohrát tuhle hru, jo? My se snažíme. Každý utíkáme, co nás napadne, kde? Fuck! Pojďme si zahrát, vole, zůtajknu, vole, v toto, v kopu. Ale já se připomínám, Xo, každý má svoje sračky, vole, a pobíháme tak ve výběhu. My s Rablem tady náhodou řešíme. No, já taky, final countdown, ano. Martošu, nezačínej. Martošu, chci slyšet něco úžasného. V novém Metal Gearu jsem našel kazetu, co má na sobě Final Countdown. Omno. Tak jsem tam plížil se vesnicí a poslouchal jsem. No, já budu hrát tu hru. A kazety budou random, vole. A pak dojdeš a tam se ti, vole, spustí remu v kebab, vole, v Srbsku někde. A to tam má jenom spoustu věcí, nebo můžeš importovat? Můžeš importovat. Já jsem si myslel, že jsem něco takový očet. A teďka já budu to hrát nějaký 90-letý důchodce. Je, Eva a Vašek, je, to je moje oblíbené. Dubstep verze. Pojď ty najít tu zasranutu. Dobře, já se ale tady se musíš nějak dostat do toho reaktoru. Jo, tady se musíš nějak dostat tam. Ale nevím právě jako kdy to otevřít. Americká síla, vole, reaktoru. Bum, vole, se skoro střílet. To je bílá orchidej. Tududu, ty vole. No to všechno jsi vůl. Doufám, že to víš. It's drum and to bude dobrý, Marty. Já si myslím, stačí ještě pár pilulek. Martošu, vezmi si prášky a bude to dobrý. Co takhle trochu beat boxu. Což takhle dá si antidepresiva. Já už začínám chápat. Wolfe, mlč kurva na dvě zasraný minuty. Já už začínám chápat, jak je tenhle posraný level stavěnej. Problém je, že všichni tady melou jednu kvůli a nikdo nehledá zasranou žlutou kartu. OK, tak to dáme kartu. OK, hledám kartu, no už jsem asi našel. Takhle kartu máme, nemáme slot. Aha, to je bubeno, když máme ty vole přístroj a nemáme díru, no kam to strčí, že pánové? Ještě do prdele všichni. Tak nějaké faninky nabídněte prosím vás žlutou díru, proč potřebujeme žlutou kartu a potřebujeme žlutou díru, děkujem. Zmačkni to, ale jenom jednou. Okay. To nám to kurva toho hodně dalo. Ale to mi to je mapa. To ti seru. A mutanti. Asi něco mám. To mi zasranej boss, fakt, že jo? Má, našel jsem žlutou tu. Našel jsi žlutou díru? Jo. To se nám vole gratuluju. Se z toho má v tom anime hodně myslím. No a teď jsme v prdeli. Nejsme, zabijeme pistolkama. No toho mě nejde, no, kurva. Au. Vždycky je čas na tanec. Martošu, ne, už ne! Kde ten boss, pojďme ho zabít, musí je pomoct našim soudruhům, soudruzi, vydržte, au, zasrané miny. Za stulina, fuck. Za ventilky, za rodinu, za strajka. Za přesčasy. Přesčasy, komradi. Musíte bojovat na přesčasech, protože šéf potřeboval jenom v Tajsku. Máte někdo něco skurvenýho jinýho než pistole? Jo, boty. Já mám tu zmrazovací sračku. Já mám boty. Tak ho zmraž. A víš co mám? Umím tancovat. Martošu, prosím už ne. Já vím, že máš v srdci písničku, ale nech si ji pro sebe. Já mám na srdci svoju písničku. Jednu bílou orchidej, tududu, tu, tududu, to it's the remix, bitch. Oh, post... Ach jo, vole. Tak to je dobré. To je dobré, no. Ale tak nějak ten song byl. Oši dobré, pojďme se dohrát, jo.
Ono bude ještě speciální epizodu, vole. Dokonči kurva, to jsou dveře, kdo má kurva vědět, že tohle jsou dveře? Já bych taky řekl, že to vypadá skoro jak na hřbít, vole. Pojď, Tome, to je dobrý. To je dobrý. Já mám dvě velké ruky, vole, dívej, Tome. Tak to většinou lidí funguje. Ale ne, tady ty kvery, podívej, co to tady strčené v místnosti, dívej. Podívej, okay, tady. Wolfe. Jo, jasný, to víš, jo. Podívej. Ty debile. Social Globus. Tady je já se kurva nechci vzdělávat, já chci střílet věci. Tome, to je Global Elite, vole, tady. Globus Elite. Ano, to je Global Elite, dívej. Oh, Globus. Tak tady to nefunguje. Globus Elite. Globul penis, vole. Kterým směrem jste se k tomu zasranému globusu dostali? Tož to nevím, kámo. Víte, jaký je čas? Je čas vstávat, je 5 hodin. Je čas na tanec, vole. Někam jedeme, aha, nejedeme, kurva. To je něco s tím posratým globusem. Musíš se na mě podívat a říct, země je, vole, v prdeli, vole, zachráníme, lol. Země je ještě mladá. Ej, otevři mě, dík. Ej, more, otevři mě, doprkvenčíš ty dveře, nebo tě zabiju. Co je, vole? Máš problém? Já tě zažaluju, vole, že tady utlačuješ. Oši, pokud jste si všimli, tak tam je, vole, planeta Země, jo? Ty dívej, toto je Severní Amerika, tam to ve středu je Jižní Amerika. Oši, já vidím kus Evropy. Kurva, kdyby Martošu si tu energii vynaložil na hledání cesty dál, tak už jsme dávno za vodou. Martošu, nevidí, že se bavím momentálně. Kopem tu zem, vole, na sračku, pojď. Nadáme to tomu globusu. Pojďme ho dám tady, vole. Pojď, skopeme ho do kulata, vole. Kurva, ono že kulata. Máte to. Jo, skopa do hranata, vole. Jo, přesně. Teď ho to nadáme tomu zmrdovi, vole. Vole, toto má 20 roku, jo. Píša, to je banda gangstru, vole. Jo, piče, barová bitka, vole. 20letý ty při se baví rozbíjením globusu, vole. Ale potom si to přestaneš to vytiska, no, to pak dojdu, vole, v zeměpise a ukaž nám zem. Čeru ti na zeměpis, vole. Počkej, ticho. Začne tam kopat do globusu. Já ty to hraju dubstep, vole. Ach, je. Počkej, ty mogo, Marty, ještě musíme skočit dolů, ještě drop the beats, vole, bum. Jestli máš pipebombu, tak můžeš dropovat the beats. Ach jo, ty vole, drop the fucking beat. Značil jsem devastátor, pojďte za mnou. Já mám taky devastátor, já myslím, že jsem zdevastovaný už dost. Ty vole, měl fucking champ, vole. Ticho, ne. Tady nějaký paralyzer, či co? Tak. Já nemůžu. It's ok. Já kurva nemůžu. It's ok. To jsou jak to, že to jsou dveře, takhle dveře nevypadaj! Ale vypadaj, nebyl z nás doma, vole. Já pláču, tam je radioaktivita, běž, Wolfe, se obětovat. Já svítím, vole. Dobře, země je veliká, život mi utíká, kde je kurva netlačítko. Nezavírejte za mnou ty dveře. Pánové, jsou tady smažený jak, vole, oleander. Jak sejra. Já vidím boha, vole, a to byl Londa. Její jméno je válka. Ne, její jméno je píča, vole. Hoša, nevím, kde jste. Tam u generátoru, reaktoru, nukleárního, vole. Tam jste vytahovací mapa, vole. Já když jsem v tom člověče umřel normálně, tak se mi musí ta mapa teďka točit, tak já se nechám zabitý, to je krásné. Točí se s tebou svět? Kurva. Točí se se mnou svět, otoč se na záda a já ti ho tam lupnu hned, vole. Tak jdeme, Marty, pojď. Jdeme najít konec světa. Ten už se stal dávno. Ten se stal od té doby, co jste našli ten zasraný globus. Aha. Měli jsme... to otevřít. Ten globus... To jsem ještě neslyšel, vole. UKF, vole. Počkej, ty vogo, tak to musíš ale divej. To musí jedno nahoru, dolu, druhé dolů. Já myslím, že se musíš dostat do prostřed toho reaktoru, ale na to prostě... Nejde. Prosím, nechte mě aspoň tam, projít. Tam nic není, Tome, ale.
Já jsem tam byl, jsem proskoumal v radioaktivním odpadu, tam nic není uprostřed. Tam jenom textura prázdná. To se prostě točí na okrasu jenom té mapy. Tak se tam netančit a pojďte hledat cestu. Okej, okay, nejdem tančit, dobře. Já vím, že máte v srdci tu píseň, jo, ale... Pak si dáme dechovku. Pom, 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 Mafle, něco tam kurva být musí. Ne, není tam nic, dívej. Ti nevěřím. Podívej, jenom díra, když si podíváš mě do prdele. Ty jsi prohlaná bestie. Au, no, prohlaná radioaktivní mrtvola jsem teď. No jo, ono tam fakt nic není, no. No, nevěřil jsi mi, ale zhynul jsi. Kdyby jsme... Má někdo jetpack? No, co to radioaktivní místnost? Nebyl tu někde, nebo to bylo minulý level? Někde určitě tady byl, ale nevím právě kde. To musí být na Vestalkeru, ožrá se vodka, pak tam skočí dvola Simuni, nebo to úplně opačně. It's a final dubstep, boom, bzzz, zapnutá pračka, bam, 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 bam. A co bylo toho globusu, k čemu jsme tam kurva dospěli? Že je zdeskopaný do kulata. To už byl předtím. Jde ke globusu? Global Elite, Road to Martošu, Globus. Martošu, nechoď sem. Aho, Martošu. To ukázat. A tak se otvírá džůra, vole, dobře. Proč je tady taková skurvená tma? Kdo zavřel okna? Počkej, rožnu. No, ano, víš co, tak dobře, jsme ve vesmírné lodi, vole, dobře. To mi otevří okno na větraj, vole, okej, okay, je tady dusno, vole. Mám posraný jetpack. Jdu s Bohem, mějte se. Jdu hást, mých. Nechci vás už nikdy vidět. Jo, tady byl jetpack, a na co to je? Na to, aby se zjel nás ptát. Jde ka mňa. Nic jsem nenašel, do prdele. Just steroid, teď jsem Marty, teď jsem použil prej steroid, dívak rostu ty vole. Mně se zvětšují kule vole, oh. Čím je ten postranný reaktor? Aby produkoval energii, to myslím. Ty vole, ty budeš hrát, ty budeš hrát na ty dveře, vole, ten dubstep a já budu hrát na druhé dveře na druhé straně, vole. To nám nepomůže, tak... ale. Víš, mě spíš napadlo, já mám steroidy teďka, tak s těma steroidama třeba proběhneš, ty vole, ten reaktor. Ale teď já jsem v něm nahoře, já jsem přímo na těch točících se sračích. No jo, ale pochop to přece, že ty vole, když urychlíš tu reakci atomovou. Jako klidně. Protože jo, já jsem kokot, zahyneme. Tak potom musí vyskakat nahoru, to je úplně jasné. Já teď ti říkám, že jsem byl nahoře. A co tam je? Nic právě, to je ten problém. Já jsem asi ozářený, pane, nemám ani dovodku. Počkej, já googlí walkthrough. Walkthrough, vole. I am White Wallis, vole, and this is a big fail, vole. Breaking Bad, vaříme metanol, vole, dneska. No tak špagety, dobře. Já zkusíme jenom, je. It's a Christmas je to E2M2, jo, myslím. E2M2, om, bom, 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 bom. A nefunguje E2M2 tím. Incubator, jo. Martušu, když to se mi potřebuje někdo odbindovat tu use klávesu. Cože, máme debatovat s klávesnicu? Okej. Okay. Martušu, já tě zdevastuju. Vášnivá debata s Martošem o tom, co je nejlepší, jestli dubstep nebo Globus, vole. Globus, dubstep. Je, vole, dubstep Globus Remix. Přesně, Globus Remix. A tohle boom. Fakt jenom na tu posranou mapu? Ten Globus? Já si myslím, že jo. Ne, tady je jedno tlačítko, co vysouvá mapu. Neboj to, mé další kolo si zahrajou na něco jiného. Do prdele, takhle jsem se dlouho nezasmál už. Nepovídej, vole. Vidíš, že byste to nechtěli hrát. Vidíš přesně, vole, jsme kokoti. Já jsem neříkal, oh. že to chci hrát. RPG, yes! Boom. Rabla, to vyzerá? Secrets. Nechceš sekrety, sekrety máme na rukách, že si dost, pojďme. Episode 2, level 2 incubator. Rablo, my jsme ti řekli, to nemáš fakt povádlo, že máš vlastru, jo? Ne, Rablo právě vrcholí, proč myslíš, že už to bude konečně vydohrané tam? In the hallway connected to yellow switch room, jump through the big air defense symbol to get a portable medkit. Mluví český ten člověk. To je ten globus, ano. To je ruština, vole. A jo, máš pravdu. Posíba druk, já tvoj doložník. Tudududududu. Mlč. Do prdele, to je jenom seznam těch posledných secretů. Kurva, nechci sekret. Já jsem moc blbý na to, abych zjistil, kudy dál. Já to zjistím. Já tam půjdu do středozemě. Ale Frodo, ty jsi moc valit... Už na téhle mapě jsme 22 minut a jediný, čeho jsme dosáhli, je skopaný globus. Vrcholu.
Globus. Aby se toho nebál. To dej Rable do YouTube. Ať je od konce, jakoby. To zkusím další. Co má do huby nebo co, what? Ale tady už to začíná být brutální, ty vole. Tak hledej cestu dál. Hledá, kdy tady poběhá jak pejora, nestojím na místě, co jsou nějaký vole impotent, abych tady stál. Jo. No to nejsem. Buď mi sestru nebo mámu a přesvědčím tě, že nejsem impotent, vole. Tady je džura vězdi, tam je brokovnica, okej. Okay. Brokolice? Brokolice, brokolicový salát, och, mňam, dal bych si. What? Neznáš brokolicový salát se salámem, to je úplně to úžasné. To mě radši zabij. Vezmeš brokolici syrovou, nastrolaš do toho olivový olej, nastrolaš olivový olej, ano, no. Ty vole. Do toho nastrolaš poličan, vole, tavený sír, zaleješ to, vole, barbecue, what? Mačku a žereš, mňam. Což nechutnej. Jo. Rotating platform. Ne, to není ono. V tý jsme sem dalej ještě nebyli, ne? Jsem tlustý jako prase a už mě to nebaví, se řekl jsem si chlapem, člověk stojí, druhý člověk stojí. Volu. Já stop, já tu pobíhám, what the fuck, ty ne, man. Tak ale Wolfe, mimo nás ty jsou ještě další lidi. A jo, já si myslím, že hrám i dva, ty vole, tak jsem nezvěděl. No takhle, Rable googlí, jo, Rable jako může. No Rable, jestli mu, ještě jsem se asi, já jsem našel asi nějakou místnost, vole, vy jste oleandři. Aha, oši, když jsou nějaké ta... Vělouký slot, infestivní platform. Už, Amofor, devastátor, vole, já jsem našel nějakou místnost, vy jste fakt slepý, vole. Tam jsem byl, tam je hovno, Wolfe. Dívej, dlouhý otvor. No. Bum. Něco jsem zapl... Když jsem vám poslal modul, blbci, co děláte, Tome? Dívej. Ale tam jsme byli na druhé straně toho modulu posranýho. A co jsme tam jako našli, mě řekni. No právě, že nic. What? Blbost. Dívej, já tě vidím. Já nevím, jak už se ale Tome, nastupuje. Ahoj. Jo, what? Já jsem tě taky viděl, asi nebo tady nic o tom reaktoru ani není. Dívej, vyhletím, ahoj. Žlutý dveře jsme otevírali, že jo? Jo. To je ty, co jsou z toho skopaného globusu. Jo. Vyjď, Marty. Ano, prosím. Žlutou kartu jsem našel, pánové, je to dobré? Budu s křičem bufonu se už. Wolfe, pošli mě modul. Okej, bro, vydrž. Jo, modul už jede, dobrý, dobrý, nech to, nech to. Já jedu! Já to mám raketomet! Vítaj. Našel jsi něco tady? Jo, mrtvoly nějaké, tady někde asi už bylo pravdu, máš pravdu, nenohal. Tady byla ta žlutá sračka. Ano. Wait for it, bro. Hoši, to je jak kdyby jsem pátral. No, tady vím, kde jsme, tam na druhé straně jsem byl před chvilkou. Fakt? Jo. Tady něco slyší, to nevím, zdovat elektrikáře nějakého nebo něco. Ale to něco o underwater section. What? No tady to mé podvodní sekce, kdybyste mu nerozuměl anglicky. To je v pohodě. Opa, moc mě neser, kamaráde. Ale to bylo v předcházejícím levelu, ne? Ano, ty hovado, co dělaj za pičoviny, Rable. Ty vogotové nám skočí na růst toho Outer Space, jenom tady na tu země kouli. A tady ani není o tom devastátor. Já jsem v tom elevátoru! Já jsem dole! Dole v dole. Sláva! Sláva! Oh cool, pánové, tam No, nemůžu se dočkat, až se zasekneme zase v tomhle levelu a budeme půl hodiny hledat cestu dál. Pojďme sem, no Wolfe, ty neznáš poměr hodnot a tak. Ty neznáš vůbec ten koncept. Ty vole, jeden komandér, vole, v Kopeny a v Heroes je důležitější než lidstvo. Já myslím, že tohle už je boss room, hele. Pokud dobře pamatuju. Tady něco mlaská, čověče, to musí tady doma, ne, vole? Pojď. Martošu, kde seš? On skončil. Piča čokl, vole. Čokl. Kde jste? No z čoka pití. Martošu, kdyby si hrál s náma? Come get some. Come on me. Take on me. Take on me. Tady můžeš projít kolem tohohle vysovacího krámu. Au, hej. Au, oh, goddammit. A počkej, hele, v tom vysovacím krámu je ten tunel. Dole. Uhni, uhni, uhni. Marty, oh, cool. Tam dole je tunel. Skoč tam a skrč se, tam je tunel. Oh, cool. Ale nejde na něm skočit dále. Ty, tam je tunel. Nemůžeš tím projít, Tome. No, teď jsem v něm. Jo, teď jsem v něm. Solidně mě to zabíjí, ale jsem v něm. Je tam jenom brokovnice, jo, takže to za to nestojí, ale je to tam.
To se natahují střeva, ne? Tam zpátky, to je pěkné. Ty tvoje. No také dlouhé střeva nemám. Já mám fide, ale mám vole... Víš, že lidský střeva mají 60 km? Jo, jedli jsme, byly výborné, děkuji. Lidský, jo? Ne, lidský, ne. Já jsem ještě zimu nedostal. Kdy jsi koupil v Kauflandu? Když si znáš překupníka, ty vole, tam v Jalubí. Tady jsem, tady to je věž, že jo, prostřed, a musí se dostávat takové nahoru. Skočit, nebo může skočit na napitev, no, tam se to taky prodává po velkém. Víš co, prasata jsou drahé, tak se kupuje lidské střeva. Jo, no, myslím, že kdybys přišel na pitev, no, a chtěl lidský střeva, tak skončíš ve vězení. Ale hovno. Říkáš, že by to tolerovali, jo? Ne, určitě jo, mě mají rádi. Tady ještě jeden výtah. Ty výtah ho jeden. Tam jak je místnost s těma sračkama, kde chcípnul Marty, tak tam je další výtah, co vede nahoru, kam si. What mighty foot engaged, what the fuck? To je jenom noha, to je jenom weapon. Ale tam tam přes celou obrazovku a furt to zobrazené je. Ty vole. A, tak asi to, gratuluju. Tome, to máš normálně zbrat, že kopeš oběma nohama za ráz, vole. Cool. Mighty foot, ano, Tome, když zmačneš čárku a tečku, tak máš mighty foot a normálně tančeš oběma nohama za ráz, kozáčka, vole. Bez prdele, fakt, zkuste to. Vidíš to, brable? Wolfe, ty máš dost. Čo, brable? Ty už to bere daleko, Wolfe. Já teďka tady hledám něco. Na rozdíl od tebe, Wolfe, dělá něco užitečného, víš, taky. No taky. Vítej, brable. Ahoj. Víš, kam dal? Ne. No jako mám lehký ponětí, no, ale... Wolfe mi jenom Final Countdown. Tak ještě jednu písničku. Když jsme přijeli, že jo, tím elevátorem. Jednu bílou orchidej. Tu. Ale nevím, jak to otevřít. Kuře na steroidech, ala babiš. A tohle určitě povede nahoru. Máš to? Ne. Ne. Aha. Tohle kdo v té vodě? Ne. Něco se stalo právě? Já jsem přepl něco. Já jsem přepl něco. Přepni to znova. Počkej, já tam musím vlézt, ty vrtule jsou psycho, vole. Ty vole, tak Half-Life'u. Počkej, Rable, teda Marty, skočíme se na ty vrtule a budem se tam točit. To mě to rozsekalo na sračku, počkej. Hop. Víš co, to je kolo, tož dneska, to je lepší než ty, vole. Teď jsem to přepnul, ta páka je napravo, tak ji nechte napravo, když ta. No a teďka najdete nějakou druhou, co bude to samý. Ty vole, skočte se na to, to je lepší než LSDčkový trip, vole, dívejte se na to. Je to dole, pojďte. Marty, pojď. Počkej, musím vlézt na to. Ty vole, to je náser tohle. Wolfe, ty nemůžeš, kurva. Kurva. Ne. Tak máme o jednoho míň. Jak to? Ta válka je bída. Že? Taky čurás je vždycky přežil, to je strašné. Ono se to nevysune po celý! Kurva. Tak máme o dva míň. To není pravda, já mám botičky. Ale jsi dole. Já husárek malý, boty roztrhány, některý čurás mě opustili dole, já to asi chcípnu, vole, tak nějak my to bylo. My jsme tě neopustili, ty jsi spadnul, neházej to na nás. Ježiši, tady jsou ty skákací hovna, já se z toho poseru, pane bože, neproš, jo, a tak je zabij, než na tebe skočí, jo. A piča, fuj, brr, já mám kopřiv, kurva. To je nechutné, vlastně ti přisaj na křít, vole, to je horší než... Tak Wolfe, skopni si je sám sobě z ksichtu. No. Tady by dokázal s těma nohama, vole, tak si sám může vykuřit, vole, s takovou zrovna. Dobrý vědět, co je první věc, co tě zajímá. Je vždycky důležité věci. Tady tak prdí. Prej to je... Okay. Jsem čet na internetech, že to je prej jako kdybyste sakoval někomu, než jako když by někdo sakoval tobě. Takže prej to není dost tak jako... Já si myslím, ty vole, to nemůže být, když se to nemůže soustředit pořádně, ty vole. Si tam lámeš páteř. Právě, vole, já piče, už toho čvodáka udělám, vole, počkej, já to svá vlastní, vole. Vítej, Rable, nebo kdo to tady jsem? Marty! Dobrý. Marty, nesmíš chcípnout. Bavím se. Pes, no, ty vole. No, mě probá, nechcípni. Tady vítah, Marty. Jdem. Kurva, tady je nějaká rudá zóna. Kamu, já jsem zapojil nějaké kamery, vole, vítej. What the fuck? Chlapci, tady chlapci, ty kamery jsou funkční, takže víte o tom, jo? Co to je za... Oši. Wolfe, ano, víme, to je první věc, co jsme se tady dozvěděli. Aha, fakt, kurva, okej, já ho zničím. Do toho jsme tu hlavu. Tady někde musí být, jo, no, já jsem na to taky koukal, no. Je to psycho. Jecnem to?
okej. Okay. Jupi. Byl jsem tam. Někde tady musí být tlačítko v téhle místnosti. Tak já jdu klikat. To je tak. Dívej toho. Můžeš klikat. Pozdech všude. Jak správný archeolog. Archeolog. Jdi sudá. A, tady je. Jako. Kurva. Počkej, to musíš odsaď střelit. Žádná hevička, kurva je to. Kdybych ho v té posraný tmě viděl. Proto jsi také udělaný asi. Ono to je moc daleko, počkej. Počkej, běž blíž trošku. On jako vydržej ty dveře nějakou dobu otevřený. Ano, že to nejde střelit. Jde to proběhnout. Kurva, tam jich je. No, paráda. Všichni žijeme, nevím jak, nevím proč. Tohle se mně absolutně nelíbí. Oh! Motherfucker. To je kurva. Ne, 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 neskakej na to, neskakej na to, nebo se nedostaneš hore. Horeror? Ano. Počkej, hledáme další buton. Aaaa, jsme v lávě, do psí prdele. Oh! Uf, bum. Asi jsem něco udělal. Auč. Bullshit. Kdo přežil? Já ne. Já se žiju, já žiju. Kde jsi, kde jsi? Vedle tebe, vlevo. Vítej. Nemám na oboje. Pojď. Jdu. Jak mám milion, kdyby to šlo, tak ti dám. Nevím. Kurva, co nevíš? Zazabuju metky, jestli potřebuješ. Prosím tě, sbral si. Tam je brokovnice naproti. Bacha, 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 já mám tři na zaltu. Tady pozrum! To je heretik, ne vole. No jo, jak se tam ale dostane, víš? Jak si dám ten medkit? Je vajtemek, Marty. Tak se to přepíná, ty vole. Ne! Poser mě! To jde zařídit. Čau, Wolfe. Nazdar, jdeme hlavit. Pojď, já ti dovedu k vítězství, ty Lampro. Děkuji, jdeme Lampro. Na to. Hej, ten boss jde pro mě, co mám dělat? Zabil ho. To bylo na hovno, viděl jsi to, ne? A přežil jsi? Já jenom vím, že tam něco bouchlo. Já jsem tam položil trip mine, vole, říkám, schválně, když nějaký kuchu naběhne, já se rozběhnu, mrd, vole. Hlavně ty nic nemačkej, jo, jenom pojeď. Kama, jo, tady mám přeskákat přes to, jo? No. Okej, jsou tam, no. Proč mi to furt píše Martošek, vole? On se snaží něco psát do chatu, ale neumí asi psát, nebo já nevím. A já jsem zkoušel Windy. Kde se? Jde to za mnou? Ano, no tak jako chceme jít nahoru, no, ale ono to je takový komplikovaný, Marty. Já vím, no, celou mohu procházet. Wolfe, tak já jsem v lávě. To si děláš kozy, vole. Mě to prohodilo tou plošinkou. Mám jetpack. Jak se používá ten skurvený jetpack, vole? Je to v itemech, já nevím, tak si najdi, čím jsou itemy. Mně stačilo jenom zmáčknout enter a pak prostě znovu enter. Mhm. Protože jsi na aktivním itemu, že jo? Ale nevím právě, jak se defaultně připínaj. No jo, tak to nevím taky. Jako když máš jetpack, tak celou tuhle část můžeš úplně skipnout, no. Jo, prostě vyletět nahoru k bossovi. Já jsem teďka tam, kde jsme pochcípali, kam pokračuje. Tady, hrable, do toho výtahu, a tam je boss, ty vole. Yeah. Tomuhle svinstu nevěřím, já ti to pošlu, jo? Danke. Jseš na tom? Počkej, ještě ne. Opatrně. Teď. Pacha má otevřena. Danke. Jsem tě měl poslat zpátky. Není tu moc bezpečno. Hele, nestížuj si, může to být i horší, jo? Už ho mám, už jsem asi zabil, nebo co to je? Mod, tady je elevátor. Pojďme tak k ním, oni už jsou oba nahoře. Ježiši, oni nás posílají dolů. Prosím. Kurva, je zlé, hoši, pozor. Good, no, co teď? Nevím, já jdu, čau. Mod, ber. Hovado. To je hovado. Já nevím, jak se dostat naproti jinak. Já mám jetpack, vole. Já ani nevím, kde jsem ho sebral, víš, to je to nejhorší na tom všem. No tak vždycky předtím to bylo rozstřelit něco, ale... A vidíš co? No ne. Právě. Tam dole je něco. Na náma je země. Nebo za náma, no.
Aha, tam fakt vlevo, dívej. Kurva. Mně se líbí ty vole, stejně tady ten... Hele, tady ale nic není, jako bez zesrandy. Teď si představ, ty vole, vyletěla raketa, vole. Vystaknutý v dosázké grafice. Fuck, už po druhý! What happened? Tam to je vykurvený, tam prostě úzký prostory, já měl jsem málo zbraní, tak jsem použil to nevhodnou. Máte špatné věci, máte špatnou orientaci v úzkých prostorech. Kde jsem si bral ten posraný jetpack teďka? S tím to je mnohem jednodušší. Já nechci steroidy. Myslím, že je čas na pokru. Ne, jako tam se dostaneš, no jenom musíš mít ten jetpack. My nevíme, kde je ten jetpack. Vždyť já jsem ho teďka měl! Tak mi řekni, kde jsi ho našel. Já možná vím, ale nejsem si jistý. Což asi ti jako moc nepomůže, no, ale okej. Okay. Právě. Já tu počkám, pánové, na vás nahoře. Je tam pro mě někoho vidím. Na amunici. Můžu na ně koupat. Vítaj. Akorát teda nevím, jak navrch, no. Jo, už to mám. Jo, já. LOL. To máme za nepalivo, jo, by the way. Rozběhni se a skoč tam dole. Dobře. Tam jak to bliká, ty neutrony, protony a ty kotletiny. No, super, mám jetpack, jak se to dopne? Entrem? Ječkem. Fakt, jo? Ale tam jsem ho určitě nescháněl. Defaultně ječkem. Super. Tak jdem na druhou stranu, ne, pánové? A jak se switchuje ten inventář? To nevím. Jenom zmačí ječko, ono se to switchne samo, na ten jetpack. Aha, zas ty mrtky letací, Barney Rubble, aha, Jetpack not found, je jetpack. Pane, pojďte ke mně, já nemám moši zbraně a mám tady tu mrtku letací, pozor. O, díky bohu. Rubble, zabij to, nebo kdo je tady s těma červenýma kalhotkama. Ej, nejspíš já. A zastřel tu kurvu, tu maskovanou, honem, zabij to. Děkuji. Je tam ještě jedna, je tam ještě jedna! To zvládneš. Ne, nezvládnu. To nepřežil dlouho. Ty vole. Tohle je nejkrásnější obrazovka, co jsem ve svém zasraném životě kdy viděl. Počkej, ale tohle je ještě jiný level, ne? Nebo to je ještě už... ono, já jsem myslel, že už bude boss. Můžu dát prachy. Asi ne, když je uvázaná, asi by jim něčemu nebyli, bro. Proč, a pojďme do ní. Ale měla červené oči, ne, zmutovaná, zabijte ju. No, už to tak někdo udělal. Tady chodí, vole. Tento, nikomu to nevadí. Jak se sem dostal? Aha. To není zase tak komplikovaný. Chain gun je dobrý, ale zní jako kdyby měl tlumič. No, no. To je Silence, to je James Bond edition. Silence Modern Warfare, co to kurva je, to je vole. Ježišmarja, to jsou bitchy. Jsi boomer fatty za 30 let. Co jsou ty šuliny? Co 30, to jsi docela optimistický teda, Rabla. Chceš slyšet něco šíleného? Tell me. Já jsem celou tuhle hru dohrál na mobilu. Ale na takovým, co neměl dotykáč, co měl jenom 9 tlačítek. Ježiši Kriste, vole, Bůh, buď milosti. A dohrál jsem ji od začátku do konce. Potřebujeme rudou kartu, mimochodem. Rudou. To bylo na mý Nokia N95 na 8 gigovce. Červenou, ne rudou, kurva. Luxusní telefon, nebo modrou? Taky. Ta byla dobrá, no. Modrá ještě nebo rudá? Ještě teď bych ubral. Mně se pak dokurvila, no, jinak bych... Jas tak jako nostalgicky zpětně ještě používal někdy. Mě přestal fakt si displej, no. Mě baterka. A tohle vysunovací, tak... Fuck! Jebalo. Našel jsem asi cestu někam, no, ale kam to nevím. Kurva, tady jsou ty skakací mrtky všude. Pozor, pánové, tady jsou ty letací mrtky. Čas sotva tam vlezu, vole, jsou mrtvý. Kde jste? Mám červenou kartu. Už ne, už jsem mrtvý. Motherfucker! Tohle nejde. Na tohle nemám zbraně. Má někdo tu kartu? Já jsem našel červenou, ale okamžitě jsem chcípnul. Já jsem tam taky vlezl, ale jsem hned jakože mrtvý vyšel. Takže to bylo celkem takové... Tam je špekoun! Mám kartu. Zároveň, máš? Tak jdeme. Vzadu tam je devastátor, ale asi jsem ho vyžral. Myslím, že zbraně zůstávají.
Co děláte? Mám kartu. Tak to odkartuj. Je to odkartované. Ty tohle vypadá jako boss room, ale... Nekdy. Tady, počkej. No jo, ale... Jo, on to šlo otevřít, aha. Je to boss room. Co to bitch? Wolfíku, kde seš? Tady jsem. Kde je ten boss? Aha. Dead. Prdele, já se nemůžu dostat z té posrané kamery. Tady byla karta. Ou. Oh. Ou, oh, cool. Ou. Oh. Ou. Oh. Co to bylo? Co hello. Ty jdi monitorama. Máte někdo další tady kartu? Jo, tady je karta, hele, tady je modrá. My jsme idioti jenom. Aha, to je mina, vypadá to jak rádio, dobře. Pojďte zpátky, už to mám otevřený. To bylo opatrně. Tam zpátky. Kdyby hrál CODčku, to je Modern Warfare. Jenom zpátky, když vyjdeš z té boss místnosti, tak jenom naproti. Hail to the king, baby. To už jsem zapnul. Počkej, tak se podíváme, co to dělá. Mačkej to. Vítaj. A, už vím, počkej. Zmáčkni to a nech to. No. A otevře to nějaký dveře, kdesi. Viděl jsem, no. Kdesi, to je v piči. Nejde na mapě, to otevřelo dveře. Nech žery začne. Tududum, tududum, tududududum. Myslíš, tududum, tum, tududududum. Ty vole, to je mazec. Nějaká mapa. Zničit, zabít, neznám, vole. Au. Ale netuším teda, kde jsou ty dveře. Hoši, já mám freestyle, co to je? Freestylo, tyrydy, ty. To je freestylo, jo? Jo. Freestyle rap. Boom. Jednou bílou, tyrydy, ty. Ano. Našel někdo ty dveře, kde se to otevřelo? Negativně. Hledám. Osmičko, máme tu hlášenou situaci, musíme najít kartu, lol, kde si chce si cover. Starek policajt, ten víš co. Osmičko, máme tady případ, piča, nemám čas, vole. Prosím tě, ten by zatknul někoho za to, že se mu nelíbí pán prstenů, mám ty dveře. Tak mimochodem. Je, tak jenom uchodem, jaký má, jako má na to na Schwarzenberka, vole, bad shit, oh, tady, piča, rabla, bum, rabla. Zatčen, vole. Proč všichni ignorujete? Kde, co, kam? Hledej, skáču. Skáču a tancu kankan. Ty, tady. Holy shit. No. No a co teď? Kurva, tady jsme byli, vole. Nebyli, tady nahoře, ne? Ano, tady tam jsme byli. Tam jsou dva posové! Tam jsme nebyli! Já nemám munici do ničeho. To mě nezajímá. To máte bastardě. Pick up your gun and shoot. On to jako moc nedělá teda, jo? Já jdu nakopat do prdele. Zmrdi. Fuck! Buňte, jestli ještě normálně nemáči do toho, víš? Máte das někdo devastátor? Negativní. Slyšíme se, já jsem trošku. Ano. Jo, funguje. Vítej, Rable, vítej mezi živýma. Prozatím teda. Welcome back, soudruhu. Welcome back, soldier. Soudruh, ne soldier. Mám to. Drž. Jsem nejlepší. Hezký, to jsem přišel. Všichni jsme si rovní a někteří rovnější. Děkuji. Holy shit, another level, ten některé kampaně jsou delší, že? Vždycky, ale každý začínáme trošku jinde. Protože mě to nehodilo k vám. Jako ten nemapě ti to hodilo úplně, jo? Ne, jenom místnost vedle. A to bude boss fight, tady jsou místnosti. To bude boss fight, tady jsou místnosti. Přesně tak. Tak to asi nefunguje v Afriku. Do to teře. What? Ty nechutný facehuggery jsou nechutný. Že, já taky nevím. Mně se to stalo poprvé, tak mě to trošku jako vylekalo. To je jak vole baby pusík, která ti chce skočit na hlavu místo na čuráka, vole, tak. Kam jste všichni utekli? Let's go, people. Nezasínejte. Flashbang. Flabang. I'm throwing a molotov. Tady je Miro. Aha, já tam skáču a to je... Rable, mají na sebe hovno, cuc. Nemám, umr... to nejsem já. Tady jich je. To je nechutný, já jdu pryč. Přesně. Zabijte mě, vy zmrdí. Doufám, že trpíš. Ne, já utíkám, já se nedívám. Ježiš,
Oni jsou všude a přisávají se do píče. Pryč. Mám accessovou kartu, jo? Kdybyste někdo našli modrý slot, tak dejte vidět Tomovi. Já jsem se ho skoval, au. A nepomáhá to. Já jsem ve ventilačce! Ahoj, Tome, já se skovávám. Jsou tu sentry ganty nad dvama, hoši. Chci vaše titis. Já jsem někde, no, ale nejsem si jako taky úplně jistý, kde, protože tahle hra, jak jsme si možná mohli všimnout, je poměrně matoucí. Tady seš... Kdo... Rablo, to bude dobrý, neboj. Groovy, what's so funny, it is groovy. Kde za těma dveřma? Vítej. Hello, comrade. Welcome back. Tady jsou hajzly! Tady je ten modrák. To mě uprdele. Aspoň ve hře se můžu vychcat, vole, oče, pojďme si porovnávat, vole, co vy hele, na to. Hele, tam je týpek. Kde? On tam sral. Kde? To bylo strašně vtipný. Kdo bouchnul? Ten blbec, co položil tu minu, ne? Já myslím, že protože není friendly. Aha, to je zrcadla, jsem do toho šel. Taky. A díval jsem se, co za idiota mě furt blokuje. Počíš jsem tady k těm dveřím modrým. Co, já vím, kde jsou. Na to nemám kartu. To bude chtět to mé jetpack, si myslím. Říkal, že máš modrou kartu. Jo, jenom tě troluju, mlč. Já jsem kámoš, Rable. Vložte kreditní kartu. NASA. Nasrat. To dělají dnešní hry, zapneš, já už to chci kreditku. Ano. NASA nebo nasral? Nasrat. O, kurva. Come get some. Kam kurva? Oh. Kurva, jenom to slyším a zvedá mě to ty ohladiny, dej testosteronu. Ale počkej, tady je shit, uni. Karta, potřebujeme kartu, ještě potřebujeme červenou kartu, kdo má červenou kartu? Já ne. Nejsem tak. Komouš, ty bolševiku. Mám červenou kartu možná tak, ale vole, to nepomůže tady. Tak ji musíme najít, Wolfíku. Když je to nemáš, tak to musíš sehnat. Ale hovno, když nemáš, tak ukradnu, vole, ne? Nebo řeknu Strajkovi, ať mě půjčí. Ale jenom Strajkovi, nikomu. Kurva, mám přisáté hovno na mojí prdeli, pomoc, ne? Au. Tak se utři. Ne, blbec, vole. Já si myslím, ty přísavky vymrdané, vole, ne hovno. Kdo ty se mnou plavé, Rable, ty to přeci neumíš. Máte červenou kartu? A co našel nějaké dveře? Bavíme. Teď se o tom bavíme. Zelenou, takže já můžu někam emigrovat. Ty vole, Marty, co hulíš, vole, tel mi jako. Dobrý má troš, pošli. Dobrý má troš, je tady ta posraná karta dole v té vodě, nebo ne? Je tam. Jo? Rudá? Jo, tam je rudá. Ve vodě dole. Pak jo? Kurva. No, ale kde byl ten posraný slot? Mám ho, ten slot vím, kde je. Ten vím, kde je, když na tu červenou kartu mám slot. No tak mě najdi. Tak mě jenom puste nahoru, kurva, hovna, pomoc, banzaj, tenotika. Banzaj, to je kytička. Ano, tenotika. Tenotika. Žiju. Ještě mě tam puste nahoru. Dobré, mám to, můžeme jít. Vypadal si právě raketu na facehugra, viděl jsem dobře. Pšt, nic si neviděl. Kurva, tady je kontroler. Kde je Foko? Všichni. Martoš. Good. Wolfe, tak kde to je? Už jdu, počkej, dívej. No dívej, a co vím, kde seš ty? Už jsi po tom ostrovku přeskočenem po tom mostě? What? V tom skládacím mostě. No, jsem tam na druhé straně. No tak pojď na druhé straně, výborně. Pojď. No. Tady má ještě za mnou, zpátky, ne dolů, zpátky. What? Zpátky, pojď, hop nahoru, za mnou. No, co vím, kde seš, no. Kurva, tak jdeme dál. Jo, tady jste všetci. Tak, ne, tak já vím, pojďte za mnou dál, hop. Počkejte, Martoš. Ke mně, tady má. Pojďte ke mně, rychle. A tady má. Au. Já jsem právě zničil ten most. Au, au. To je zlý, no. To je zlý tohle, no. Je dead. Je dead. As fuck. No a tam jsem musel použít jo, jasně, jo, jo, okej, okay. A na to byla ta červená karta, no. Okej. Okay. Ano, exactly. No, okej. Okay. Ty skurvený face děvky. Nechutné kundy, že? To nevím. A tak dobře jsem ještě nepoznal. Když se ti přisel na Olander, tak to bolí. Máš zkušenosti, jo? Já to zabilo, vole, já nevím co, ale... Ty jsem to viděl normálně, to Martoš utěká vedle mě a jdu, cholesterol, boom, dead, vole.
Jsem ve ventu, jsem zase. Mě ten posledný spacehugger zabil. Facehugger. Facehugger, to zněl japonský, kdybys něco říkal. Hagnul ti face, jo? Jo, hagnul face. Facehugger, anjaj. Robo, chceš uvidět kouzlo? Yes. To ještě není hotové, tohle, jo? Tohle už totálně bude boss fight, jak stejně jako ty dva levely předtím. Ano, přesně. Rozsvíte si, rožněme si, nejsme chudí, máme na elektriku, ne? To říkej za sebe, kurva. Kurva, tohle vypadá jako urabla doma. Ty vol, má tam až ségru? Hele, pojď sem, pojď sem, pojď sem, Martošu, pojď sem. A on zase vyšel, kurva. Jasi. Martošu, pojď sem na ty hajzly. Jdu. Tady, otevři tu poslední kabinku. Zar. Já se můžu vychcát. Já jsem koupil hajzl. A nejeden, jak to koukám. Do prdele, stojíš... já se nevracím, já tam zůstanu, jo, čau. Když stojíš u toho hajzlu, přímo, a točíš myši, tak ten hajzl se natáčí s tebou, vole. To je ta budoucnost, no. To jsou hajzly, co se ti přizpůsobějí. Hajzly, co se ti přizpůsobí jako facehugger. Nebo tě ho podrží, vole, tvoje holka, že? Proč, vole, ono by mi to bylo učitko connect, vole, a... Ale víš, že to bylo fakt super přísa, jestli ti to, vole, ty se do toho vyhčíš, pak to odskočí, ani nemusíš odsypávat, to samo slízne, vole, mňam. Však počkej, až pojdeš na hajzla, bude to chtít, aby ses přihlásil na Facebook. Please, vole, tady... A chcete se vysrat pomocí Wi-Fi, anebo USB. A napíše se ti, napíše ti to, jestli chceš udělat share. Já když jsem byl na tom, vole, bidetu, ty vole, jsem se toho tak bál, vole, jak se mě to bude dělat s tou prdelou, vole, a dobré, líbilo se mě to. Chcete sdílet svoje hovno? What? To se vám hodně hlavou, vole. To mě dívej sprchy. Oči, pojďte se mnou do sprch. Bu, Martošu. Bo, ty pičo, co jsem, nějaké strašidlo? Máte někdo modrou sračku? Tu, ne. Modrou sračku? Já když mám sračku, tak je hnědá teda, to mi nebo zelená maximálně, Ježíš, ale modrá. Ježíš, nebuď nechutný, řekni, máš modrou kartu. Počkej, já jo, kam mám jít? Kurva, já už nevím, teď jsem to zapomněl. Modrá knížka, vole, to je ostuda všech mužů. Tady, Rabo, ty sleponiu, vem si ty zasraný brýle. Modrou knížku mají jenom nubové. Mlč, tady, mlč, Rable. Tady. Rable, mlč. Rable, tady. A. Tady, ty díromete. No, to trvalo. Mlč. Crook Waters. Oh. Tam to není dobrý, jo? Jen tak mezi náma. No, jako kámoš kámošovi. Vy face, kurvy. Mimochodem jsou nad náma facehugři, jo? Kurva, fix, ty si musíš to vždycky pokazit celou srandu. Co je na tom srandu? Facehugři, kurva. To mě připomíná sovětskou vlnu člověče, jako jak naběhe ten kulomet bez zbraní a... Ty nevíš, co meleš. Vím. Jsme naběli pod kulometovou monstru. Baby. To ne, tady jsou nějaké lodě, lol. Tady je skafandr, viděli jste ho? Prosím, někdo, kdo máte gun, pojďte mě pomoct. A Martoš, nevěřil bys tomu, ten skafandr se za tebou taky otáčí. Když se za tebou otáčí hajzly, tak docela věřím tomu, že se za tebou otáčí zasraný skafandr. To je next gen, vole. Rozstřelte tomu, kdo tady, to tu, co má na sobě tu prasklinu. Na posraný trávě. Kdo spadl máte výbušninu? Spadl jsem už někam do toho. Rozstřelte nějak... někdo tu zeď s tou prasklinou. Kamarád, já jsem spadl... Něčím explozivním. Já nemám žádný explosiv. Minu, pipe bombu, cokoliv. Já nemám nic. Já mám pipeu, kde jste kdo? Já mám pistoli a chain gun, to je všechno. Tady kurva, jsem někde spadl, vole. Wolfe, tě vidím, podívej se doprava. Ukáž? Přes díru. Oh, piče, ahoj, vole. Co to bylo, pičo? Nemám pa. Aha, tady se dají roztahovat zdi, to je docela zajímavé, vole. Roztahování věcí, to máme rád, vole, jdeme. Třeba hever, víš co, na autě, vole. Asi venku na ulici, vole. Roztahuješ lidem věci na ulici, jo, vod? Piče, zdechl jsem, vole. Já tady slyším, jak lidi umíraj. To víš, jsme rádi. Půlnoc, po půlnoci, takhle. No. Rabel, co ještě mladá. Rabel, jsi teda do školy, víš. Já jsem někde venku na posraný skále.
Jak jetpack not found? Já nesouhlasím, to je věc názoru. 404 a má not found, vole. Forbidden. Forbidden, 403. Oh! To modrá karta. Našel jsem modrou kartu, pánové. To už mám dávno otevřený. Kurva. Okej, okay, no, tak. Snaha byla. Nebyla, nelži. A zase nevím, do prdele! What? Tam je rozmačkávátko. Pod náma jsou ty mrtky, ty vole, dívejte se na to. Mačkač. Tady musíš doprava, tady skočit dolů. Tady dívej, tady má se dá skočit. Kundo. Dolů. Přísavky pojebané. Počkej, jak se skáče dolů? Alien Swarm tady toto. Jak se skáče dolů? Nejenom se skoč. Ať jsem se pokusil, jak jsem se pokusil, tak je tam než... červená šachta. Asi mluvíme o jiném místě. Pojď sem to met, vy jste blbě, pojď za mnou, dívej. Nejsme blbě, já určitě vím, že se jde někde tady. Tady má, pojďte za mnou dál, dívej. Tak, tady má, počkej, to už tady má, tady je červená šachta dole. Tady je vent, aha. Ty potřebuješ do určitého posraného ventu tady. A ty toho roztáhneš a vletíš sem. Jo, ale... Au. Ale koho to občas rozseká? Že někoho občas, ano. Tohle ti nepomůže. Ty potřebuješ do toho ventu tamhle napravo. Tam potřebuješ. Víš? Já něco zkusím, jo? Oh. Vítej. Tak pojď. Tady je žlutá karta. Nice. A tady jsou problémy. Třepe. Zpátky, zpátky, zpátky. To dáme. Get back, it's going to explode. Problém, něco se ti zase zdá, vem si prášky. A já myslím, že to bude, víš co, jako Finde. On myslel. Problém, máš moc divokou představivost. Problém, myslel tam. No, hlavně, že jsem to neříkal. Máš moc divokou představivost, nic se nestalo, neboj. Co to ty prášky, Rable? Tak už jak jste daleko. Skáčeme tady přes skurvený propasti. Oh, cool. Já tam nějaké monster se dostane. Jo, tudy se jde do toho ventu, aha. Oši, jste nazdar, kukněte na sebe. Už jste prošli tím ventem, jo, nebo jak to je? Jo, okej. Vidím tady mrtvoly, okej. Já jsem nad váma, pánové, vítajte. Ty jsou vlny, to je next gen, to mě poser. Já to nedám. A mám červený. Nice, tak pojď za mnou. Ty, pokud zjistím, jak se dostat zpátky. Nemusíš úplně zpátky, tady je boční sráč. Počíš. A to bude tady celého začátku, vole, asi. Martošu, to není dlouhý. Rabel, ty jsi byl u té vlnící se vody? Jo. Tady pojď, tady. Na, cool. Tady je nesmysl. Kurva, tady jsme byli, ale ne? No, protože jsme teďka otevřeli kartu, co jsme neměli, a teďka máme tu druhou. Au. Martošu, máme zkratku. No ne, máme už prostě cestu dál. No ale je to zároveň zkratka, protože tohle je hnedka vedle spawnu. Jako Dark Souls. Ano. Ty peč, tady jsou vlny, ty vole, další to hra, co by si měl zahrát. Jen tak mezi náma, jo? Mezi námi děvčaty a kurva. Ty vole, jaký on má... Mezi námi děvčaty a kurvami. Další. Teda si jednou kamerím, hlavně, že ten jde box je přes celou mapu, že? Ano. Ups. Tady je tmák v prdeli. Máš noční vizi, ne snad? Nemám. To je za reaktor zas, vole, tady toto. to čo, kolem do kola je čo. Kurva, jsem se spawnul, kde jste šici? Všude možně, kamaráde, tady. Vy jste u té točící se sračky? Aha. Já jenže tam jsem sám a potřebuji jako Hilfe. Aha. Tak jdeme Hilfe. Já myslím, že všichni mluvíme o trošku jiném reaktoru, hele. Já nemám nejmenší ponětí, kde jsem. Já mám pocit, že nikdo z nás nemá ponětí, kde jsme. Jak jste se dostali dolů k tomu reaktoru? Jo, já jsem teďka dole... Tady jsou schody, Marty, ale to je šílená tma. Kurva, kde? Já nevidím ani hovno, vole. Reaktor core nápis, rabličko na dveřích, že jo? Nice, to je ono.
Skočíš dolů. Jo, no, už jsem tady. Tohle musí zničit. Uf. Oh shit. Oh. Jota on the scene now, boom. Do co? Piče. Co? Felix on the plane? So destroyed, with it. Fuck. Marty, kde seš? Marty. Všichni jsou mrtví, Dave. Nice. Dark side. Temná strana. Dark side. To the dark side. To byl ten boss fight, jo, říkáš. Už čtvrté kolo. Já jsem už žádný, dark side. Já jsem už žádným boss fightu nic neříkal, ale jsem si jistý, že tohle už je ten boss fight. A bez okay. Srandy. No jokes, jo. No joke. No joke. Fuck! Mi... Twice. Tady jsou prachy. Viděl jsem jich taky. Tady je kopka na tom. L-O-D-S-E-S. Na něj nějaký ten Bill Clinton nebo kdo. Tady je sníh. Tak to totiž na měsíci funguje, tam je sníh, víš? Padá sníh na sáních, lol. Lol. Tohle je to sníh, lol, jo. To mi jako dodává takový hezký, víš co, závěr. Taky vánoční atmosfír, lol, mod. Atmosfír dostal kranu. Jo no, který někde našel kompl, vole. To je dobře. To je nějaké blíkající tlačítko, které říká Achtung, Achtung, vole, co si graduje, jak ty věci klonen, vole, what? Tady tam radioaktivní, vole, nějakou tu sračku dýchatelnou. No? Nevím, nějaký velký radioaktivní když room. Když jsi šli dál? A kam máme jít? Já jedu! What? Tak čau! Ty buzno... Aha, ty jsi tady se mnou, kurva. Já jsem se těšil, jak vám všem zdrhnu. Pak se otočím a za mnou je zasraný rabl. To je bordel. Proč si to nevrátí, vole, to auto. Pošli si to, nech si to poslat, posrat. Pepelkou. Přesně, dojde ti to za dva týdny. Já nevím, já jsem si nikdy PPLkou nic nenechal poslat. Fuck, já jdu, rabla, já jdu. Kdo chcípnul? Nikdo. Nikdo. Že to tak znělo. Fuck, se pokujeme. Jsme lempli. Wolfe? Ano. Tudududu. Tudududu. Au. Tady je ta zasraná bomba, já nemůžu vyskočit. I do not care about bomba! No vidím. Jak to prostě, vole, podlézá, vole, přitom jsem tam dali já tu bombu, vole. Ještě dívejte, tady je ty, vole, ten vodník, vole, vláku. Proč máme problém? Došlo tím, že tam jsou dveře a nejdou otevřít. Ha. Ammo for shrinker, No, tak máme problém, nebo jako co, ta kartu dostaneme snad, ne? Tady ale není slot? To rozkopu. Třeba to tak má být, třeba máme najít cestu bokem. Jop, ne, jop, jo, Wolfe, to se ti bude líbit, jsou ty facehuggery. Kdy zas? Pojďte se vrátit tady, jak to explodovalo a málem to zablo rabla. A mě. No. Tady. Holy shit, kurva, fikty hajde, zasraný, vole. Já jsem jenom viděl, jak jeden skočil na Wolfa, aha, tady nevede ale cesta. To je docela blbý, no. Co, druzí, tudy má cesta nevede, budeme si to muset strkat do říti, tak jdem. Díval jsem se na kamerový systém a stejně musíme jít ven. Přesně, raus, čnela. Ale tak nějak se musí dát otevřít ty dveře, ne? No, to musíme jít ven, víš, jak, asi. Teda podle kamery teda. No tak kamera, Martošu, není všechno. Tak jako to, že tady je šachta s tímto, s vozíkem, víš? Pojďte sem, pojďte za mnou, Loši. Pojď sem, tady je šachta. Where the fuck is the šachta? Tyjo, kdo si toho má všimnout? Počkejte na mě. Oh! Okej, okej. Za mnou, okej. Čort vozmi, kde? Fuck, to je pod vodou. To jsem vážně nepotřeboval. Kurva, kdyby pod vodou, ale taková sračka pálivá, hnusná. Čort vozmi, kde? Wolfe, já nevím. Tak tam slyším vzdychání, vole, co tam dělá tady prasácí, vole, kurva. No, že se tady má někde vylézt, vole. Já slyším jenom, vole, dveřma. Jako bude, Marty, jenom jsme zase slepí, idioti. Tady je elevátor, Marty. Jako, what the fuck, bro.
To je ta šachta. Oh, šachta, já jsem ho našel sám. Gratuluju. Tady kuře, vole. A drtička mě našla taky samotná, vole, au. Máme modrou kartu, neviděli jste slot? Nope. Jo, já jdu pryč. Tady být nechci. Otevřel jsem ty dveře, co jsme měli zavřený, mimochodem. Který? To bude ta transport? Jo. Tady. No tam, kde jsme teďka byli seknutý, no, na chvilku. Ahoj lidi, vydržte. Kurva, mrtky, skákavý. Já už někoho jsem šel. Kurva, to rozstřelí a ta sračka se rozpadne na menší sračka a skáče za nás, vole. Come get some. No, tak jsou v té místnosti, a kde teďka mám jít, jako? Není tady někde ten modrý slot? Jo, tady, hele. Open the door, bitch. Oh. Boom, vole, jenom to křápo jsem slyšel. Bůvon, jsem tady další zasraný vláček asi. Lol, mezi těmi dveřmi, jak jsou ty střeva, jak se to natahuje. Jo, to jsem viděl, no, to je úžasný. To je krása. Já zbožňuju to 2D násilí. To je vzrušo. Marty, kde seš? No, zase spadl, počkej. Jsem z toho tvrdý jak paprika. Fakt? To je fajn, anime, jo. Anime is good for you. Ty nevíš, ty nevíš. No, já taky nevím. Ty nechápeš. No, já jsem zpomalený. Seš? What? To bylo zpomalá rachce od tebe teď, vole. To měl být vtip, Wolfe. Aha. Boom. Vtip, jo. Oh, za náma je ten sráč, kurva. No a co já vím, jak jsme se tam teďka dostali, že jo? To je ten pruser. To bylo, jo. Wolfe, musíš na spawn, je to úplně na začátku. Ok, co na spawnu? No tam je cesta dál, že jo? Aha, tak jdu na to. No. A tam je takový vejtah. Tam je slot na modrou kartu a vedle něj je vejtah. Ne úplně na spawnu, ale jako poblíž. A hele, my se někoho vidím, vítaj. Hey, what the fuck, man? Hey, what the fuck, man? Kdo tam zabil koho? Hop. Co tam hledáme, jsme se našli, tak. Dveře mě strašně připomínají. Aha. Wolfenstein 3D, vole. No, nepovídej ty, vole. Tohle je zajímavý. Ej, ty čuráku, ne, what the fuck, fuck you. Fucking azo, au, elektrické šoky dostan do piče, au. Tam je karta. Zatrzeru bez sebe, vole. Ty mrtko, mě to tady zabije, vole. Ne, pomoc, kurva, čort, vezmi deflection. Wolfe, to bude dobrý, neboj. Rabla, máš RPG? No, jo, ne, nemám, sorry. Got it. A je to. Kurva. Kam teď? Tak, já si vezmu tady žlutou kartu. A ty máš žlutou kartu, tak pojď sem na ten začátek. Aspoň, jo? Tomu o, počkej. Já tady mám kontakty těžce. Kontakty? To je kurva za tento portál tady. Cool. No jo, ale už jak se dostanu ven, nejde tady nějaká zkratka streama. No, máme kartu, OK. Většinou jako zkratky bývají. O? Where is it? A víte někdo, kde je ten slot na ní? A co? Na žlutou. Tady ty vole. Věď tady. Aha. Aha. Wolfe, ty seš ten přede mnou, co? Ano. Já myslím, že to je tom. No, pěkný. Ve kterém jste části sektoru? Transport nebo? Ta žlutá je úplně na začátku, když jsme byli. Nebo ne úplně, ale prostě začátku. Jdu pro ně. A lole, Andří, kde jste? Leandro. No.
No. No. Pasy. Pasy. Anglicky. Hello, už jsme tady všetci. Good. Tak, kde to teď bylo? Vod, všetci, když já jsem tady sám? Good, my to máme. Ahoj. Já vás slyším, ale nevidím. Cool. To není cool. Jo, beta transport, no, okej. Okay. Okej, okay, neužijte. Zbavíme. Motherfucker. Come get some. Se mi líbí, jak už ten Wolf je unavený a drží konečně jednou hubu. Kurva, počkej. Já něco plánuju totiž, víš, to je ten problém. To pomstu, vole. Ano. To bychom měli plánovat spíš my. No, za tyhle to utrpení. Tak já jsem se odpadl sám, jo. To prdele, teď jsem se ztratil. Tak. Dohoří ti... Tady, beta transport, že? Ne. Jseš beta, no. Alfa nebo beta transport? Ty jseš beta. Do bety, Petku. Do bety myslím. Počkej, aha, alfa je na opačnou stranu, kurva. Dobrý jsi blocking. Mně se líbí, že lidi jsou někdy úplně než indie po mapě a ten hráč... Jo, tohle je boss fight. Groovy. Kde? Já to tady? Říkal, tady. Vy už bojujete? Ne, ale vidím už tu arénu. Ale už to bude. Už to bude, no. Já jak se tam dostaneme? Já nevím. Mě se neptej. My jsme někde v prdeli úplně. Teda spíš mi nemůžeme pokračovat, jak se mám, nebo takhle. Ano, děkuji, že čekáte na mě, už jdu. Tady je nějaký port nebo něco, vole, nebo... Aha, takhle. A už jsme tu... Wow! Tak, panové, instantně. Už k vám jdu, už jste zachráněni, kde jste? Někdo se tam mutuje. Tady vás vidím, panové, vítejte, tak jsem tady, co jsem promeškal, doufám, že nic. Nic důležitýho, Wolfiku. He. Jenom totální rozuzlení tohohle zapeklitýho příběhu. Aha. Vrahem byl zahradník. Já jsem si tam myslel, nechutná mu sekaná, že? Salát s rumcajzem. Mhm, to bych vraždila za to. Kde je ten boss teda? Ty jsme tu všichni čtyři. Jo, ty to myslíš vážně, já nevím. Já jsem někde už dávno v jeskyni v nějaký. Aha. My to ještě bojujeme. Já jsem myslel, že jsi to myslel ironicky, tak komu, kde že jsem na tebe byl hrubej. Jak to, že jsem tu jediný? Já jsem našel monolit, fuck. Já ho vidím taky, ty píšo. Fizakři, to my jsme v doprdele v Alienu. Fakt ale. Píša. My jsme v Alienovi. Ty jsou Space Marine a tak. Že? Mám omou do brokovnice, nemám brokovnice, to je naprosto super. Oni to jsou kostiové. Dáme nám, vole, pipe bomby, vole. Co je to kostě, jak bude. Ale, mám bose. Našel jsem bose. Jak vypadá, má na sebe velkého facehanger. Já si prdu. Tohle už ale totálně bude boss, jmenuje se to Overlord, to musí být boss. Já vím, já jsem chtěl vidět, co jste tam našli. Plavem v hovnech. Cookingvitcam.com. Našli jsme tam rable Den nezávislosti. Tu. To je závislost, vlastně to je o závislosti na sociálních médiích. Jak ti škodí jako člověku. Přesně, ano. Váš Facebook, boom. Však počkej, když budeš žádat o sociální dávky, tak budeš muset dát tomu úřadu like na Facebooku. Jak ti ho vy ještě nemáte jako na Facebooku, boom, 10 roku vězení na tvrdo. Přesně. Nemůžeme u vás, vole, brát data, jako víte, kolik stojí dneska, vole, tady normální špioni. Na Facebook to si dáváte zadarmo a se s tím chlubíte. A musí si do přátel dát vládu, aby viděli všechno, co píšeš. Jo, no. Ale aby to nebylo podezřelý, tak tam nebude napsáno vláda, ale vláďa. Tady je démon, pojď to zabít. Vláďa někdo. Špidla, jo. No, přesně. Tam bude psát takový ty věci, jako že Zeman měl virózu. Jo, no, ovčáček a podobně. Mlask, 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 pojďme oči. Hmm.
Problém je, že když se respawneš, tak nemáš žádný posraný zbraně. Mm, to je to. To je docela bída tady, no. Biče bacha, haugři. Humři. Ne, rozkopu. Proč jsme kurva celý zasraní v zeleně, vidíte to taky? Jo. Yep. Jsme poblití. Blitky, Jelikož všichni máme asi jenom pistole, tak budeme jet asi tady často. Jau. Čo je tvá zmíček i na mě? Teď jsem se úplně kurevsky ztratil, dobrý. Run for it, forest, run. OK. A kam teď? Ono občas ty zelený svině tě prostě náhodou zabijou. Jo, či skočí tě na prdě, ale po tobě. Jo. Jo, tady jsou ty vole ve skafandrech přisátí, to mě vždycky bavilo. Ty vole, dívej to mi, fakt oni mají ty břicha propárané. Jo, dívej to mi, lol. Wow. Wolfe, já jsem někde kdesi. 3D kozy. 3D, co se za tebou otáčej, viď? Mhm. Pravdu, značně jim tady pozoruje, fapuje nad tím, vole. Já teďka někde pobíhám. Okay, oni se ty vole zmenšuje a zvětšují, dívej na to. Ne fakt. Kdyby zdával pozor, co je za nima. Co je za nima? On tam byl buton. Aha. To jsem ho zmačknul, jo, mimochodem. Jenom netuším, co kde jakože otevírá. Kurva, tady jsme začínali. Kom get some. Kam se má kurva jít? Já nevím. Níž a níž, musíme jít hlouběji, kamaráde. Já jsem ještě nezjistil, co to jakože otevírá. Vždyť to nějaký vůl zase přepnul zpátky. Idioti. Jau. A co to teda otevřelo? Já nevím. Ale bylo to rozhodně zase zavřený. Já jsem někde ve vodě. Já jsem někde pod vodou, já jsem něco našel. Aha. To nám nepomůže, ale. To vypadá jako hvězda smrti. Tady je na spawnu další pucel s tlačítkama. Jsou tady 4 a nevím, jaká kombinace má být. Něco se stalo momentálně? Já nevím. A? Co to doprve je za pazvuk? Něco jsem udělal na spawnu, něco jsem tady otevřel. Na spawnu je nějaký vent. Tady už nikdo ani nemluví, tady mají všichni dost dneska. Všichni už jsou done for good, tyho. Jo, no, ale chtěl by to aspoň dojet tuhle druhou tu sračku. Ty vole, jsem našel nějakou místnost bossovou. Oh, já jsem našel nějaký točící se nesmysl. To je spawn. Já jsem taky něco našel, no. Já ne, help, kam mám jít. Je to v té místnosti s tou... Jak byly ty ženský. Jo, okay. No, teď jsem zase na spawnu, ale kurva, to nikam nevedlo, stejně. Tady je fotka Temelínu, to je hezký. Ty vole, na te... Když tu půjde ty kamery,
tak musíme se dostat do jedné obrovské místnosti, která je plná vajec. A zelených sraček. Můžeš švíst. Už já jsem do té místnosti spadl. Už tam spadl, si? No. Někdo z vás tam může? Já jsem tam spadl totiž. A kudy? Kdo to teďka aktivoval? Jak je tento čistý nesmysl, tak normálně prostě neskaš na něm. Prostě spadl. Marty, ty jsi byl teďka tak, jak to všechno odpálil? Ano. Spadl prostě důle. Ano. Co tam? Pustý. Já jsem otevřel dveře, Sorry. Myslím, že jsme našli bose. Sorry. Jak je ten vent v té místnosti s těma ženskýma, tak tam bylo pole silový a je vyplý. To na to byla nebo náboje. Když jakoby stoupáš tam nahoru, tak narazíš u jedních schodů na vent. Oh. V něm to je. Ty vole, fakt tady byl ten melín. A jenom tam je točící se nesmysl, tak na něj neskač a skoč dolů. Jo, vidím, ano. Hop. Vítej. Kurva. Ty pičo. Tak jako máme docela palebnou sílu, tak by to jako mohlo jít. No já už teda nemám čím pálit, no. To je docela problém. Mám pistolku, ale mě to nevadí, já to zvládnu. Tak nechoď k němu. Kelci. Máte ho? Ne, fuck. Já nevím, kde je ten točící nesmysl, vole. Já jsem to zapomněl, já jsem se k tomu dostal fakt nahoru úplně. Nechoďte k tomu bossovi blízko, zadupne vás v jedný ráně. Jop. To je kyberdemon, to je vykradáčka Duma trojky. Tady je k němu zkratka, ze spawnu. Jop, taky jsem ji našel. Jenom jsem ti o ní neříkal, protože mě vůbec nenapadlo, jak ti vysvětlit. Tak se na mě dívá, prostě nemůže nic. Já skočím dolů a jsem dead. Já jsem ho zabil. You son of a bitch. No, děkuju. Já jsem ho zabil. To bylo náročný. Ty pičo. To bylo very good. Dark Wolf is historie, no, temná historie. Pane, se bude učit, aby naši potomci věděli, co se nikdy nemá opakovat. Naši potomci, ty jsi vtipný, ty vole. Fuck you.